napsal, že já záměrně tajím před váma svoji minulost. Ten, kdo asi je slepý a hluchý, tak je možný, že to třeba neví doteď. Co je pro tebe za hranou etiky? Tak určitě bych nešla do nějakého vydírání. Vždycky ty ceny, to je taky velmi důležité zmínit, je to na základě odhadu. My si to nevymýšlíme, ale většinou ty lidi se toho zbaví z nějakých těch důvodů. Jednám s těma lidma jako slušně. Jo. A proč si myslíš, že flipování vnímá část veřejnosti negativně? Protože se v tom točí obrovský peníze. A co říkáš na pana Petra Němce? Když já jednám s právníkem a on mi řekne, že budu litovat. Tak ahoj, jak se máš? Čau, dobře, děkuju. OK, tak jméno, příjmení, povolání a věk. Jméno, příjmení, takže jmenuji se Hedvika Vávrová, jsem podnikatelka, věk musím. Tak rozmezí. 30 až 40. Otázka, jestli to lepší nebo horší. Blíže ke 40. Jo, jasně, OK. A ty jsi žená z mentoringu s tím, že vlastně vždycky jsem se ptal na to, kolik lidi vydělávají, aby to prostě přilákalo zraky veřejnosti a řád dlouho a tak. Dneska bych to chtěl pojmout trošičku jinak. Popiš nám trošičku své obchodní případy nebo ty nemovitosti, jak to probíhalo a jestli třeba se někde byla přidanou hodnotou a tak dále. Tak určitě přidanou hodnotou, myslím si, že určitě ano. A obchodní příležitosti, samozřejmě máme na výběr každý, jestli spíš třeba se budeme věnovat podílům anebo celkům. Neříkám, že jedno z toho je lepší nebo horší. Každý má své jakoby výhody a nevýhody. Ale u těch celků, tak tam samozřejmě se jakoby nabízí, že tam bude práce vlastně na rekonstrukci, různá příprava před prodejem a samozřejmě podle trhu záleží, kdy se to prodá. Jo, takže určitě to není jako, že někdo si myslí rychlý zbohatnutí, ale někdy se to povede. U těch podílů, tak tam samozřejmě je přidanou hodnotou to, že jednáme s těmi spoluvlastníky a oni vlastně můžou zcelit tu nemovitost, anebo naopak se můžou zbavit sami toho, co nechtějí, toho podílu. Takže třeba já konkrétně takhle řeším byt v Moravském Berouně, kde vlastně byli jsme tři, jedna spoluvlastnice mi odprodala podíl a s tím třetím stávajícím mým vlastně teďka jsme dva spoluvlastníkem, tak jsme dohodnutí, že uděláme rekonstrukci, která bude v mé režii a společně vlastně potom prodáme. To přijde jako hodně zajímavý. Popiš nám své zkušenosti před vstupem do mentoringu vlastně z realit nebo s flipováním. S flipováním vůbec žádný. A z realit, tak tam spíš jako v tom smyslu, že vlastně sami jsme s přítelem jakože koupili pozemek, postavili dům, takže jsem si prošla jako tím stavebním procesem a úřady a tyhle věci, no. Ale jako vyloženě flipování ne, určitě. A co hodnotíš jako nejpřínosnější v rámci naší spolupráce a mentoringu? Tak nejpřínosnější určitě je ta komunita těch lidí, který vlastně jako mě dávají hodně moc know-how a pozitivní energie a biznisový prostě nálady. Jsou tady vlastně realitáci, podnikatelé, potom i samozřejmě lidi, kteří jsou zaměstnaní, ale všichni máme společný to, že prostě máme obchodního ducha, ale musím říct, že i srdce. Jo? Nejsme lidi jakože nátlakový jednání a tak dále, určitě ne. K tomu se určitě dostaneme, to bude jako druhá část rozhovoru. A jaký máš třeba plány v rámci naší spolupráce? Tak plány, určitě jako nechci zase říkat jako plány obrovský a pak jako člověk je zklamaný, když se tak neděje, protože opravdu tohleto je, já chci jako zatím jít, opravdu to budovat, ale vím, že to úplně není jako v mý režii, protože opravdu některé věci se můžou zaseknout. Ten trh je tam, kde je, nemusí se to prostě hned prodat, nemusí se najít ten zájemce. Potom třeba i co se týče těch spoluvlastnících podílů, tak tam právě protože nedělám žádný nátlakový jednání, tak jedná se spoluvlastníkem. Někdy to je prostě i několik měsíců, aby on měl dostatek času udělat si odhady, zajistit právníka, poradit se.
A nebo i třeba vlastně jakoby zajistit finance, pokud ten podíl chce odkoupit. Mm-hmm. Takže já tomu nechám volný průběh, ale samozřejmě nějaký plány jako tam jsou. OK. Mm-hmm. Tak dnešní tematické rozhovory s lidma od nás mentoringu jsou samozřejmě zaměřeny na flipování. A chtěl bych to dát do kontrastu nebo versus nějaká morálka, etika a nastavování hranic. A konkrétně bych chtěl jít do hloubky to, jak to vnímá veřejnost, která neflipuje, a jak to vnímá vlastně tu realitu člověk, který reálně flipuje. A ještě než se k tomu dostaneme, tak na to mám taky tři otázečky. Všimla jsi, že bych já nebo Maxim nebo někdo od nás v rámci mentoringu vás jako nabádal k nějakým nekalým praktikám? Tak to jsem si opravdu nevšimla. To určitě ne. Tam naopak z vaší strany funguje jednání spíš, že nám vysvětlujete, jak prostě to chodí, jak jakoby, jednat s těmi lidmi prostě v rámci samozřejmě právní stránky, aby to bylo v pořádku. Vůbec jako nic nátlakového nebo nesprávného. Za další máme podepsaný etický kodexy, takže kdokoliv by někdo porušil takový pravidlo, tak čau. Tak čau, no, je to tak. Je naše chování v rámci terénu nebo našeho vyučování, coachingu za hranou etiky? Určitě ne. Odpovídáme dostatečně, když jako se ptáte na vaše dotazy ohledně naší minulosti, ať už já nebo Maxim? Byste to sami řekli, ne, že bychom to z vás páčili, takže to je spíš jako naopak, že se tím ani netajíte a já mám samozřejmě názor na minulost, ne, že jako co člověk udělá se nepočítá, ale tak každý jsme si odpykali za to, co jsme kdy provedli, takže není asi důvod to vytahovat prostě dál. Za další lidi se mění, někdo lepšímu, někdo horšímu, takže tak no. OK. Jeden vlastně novinář v Hospodářských novinách napsal, že já záměrně tajím před váma svoji minulost a že jste se ji dozvěděli až po zaplacení poplatku za roční mentoring na úvodním workshopu. Co si o to myslíš? Ten, kdo asi je slepý a hluchý, tak je možný, že to třeba neví doteď, ale já jsem to věděla mnohem dřív, protože jsem viděla tvoje podcasty a rozhovory a myslím, že už dávno předtím. Protože prostě vidíš, že jsi člověk, který samozřejmě je hrdý na to, že to zvládnul, takže jsi se tím prezentoval nebo prostě na veřejnosti, i co se týče skrz básní a takhle jsem slyšela. A to bylo ještě určitě vůbec před nějakým mentoringem. Pět let před tomu. OK. Jak vnímáš to, že část veřejnosti bere to flipování negativně? Je mi to líto, jako určitě, protože já sama jsem jakoby férový člověk, který má rád jako mluvit na rovinu a určitě nemám ráda křivdu a takovýhle věci. A když prostě vidím, co se děje a vím, že to není pravda, tak mě to jako mrzí. Samozřejmě, že člověk by měl tendenci jako to těm lidem vysvětlovat, ale vím, že to prostě je těžký, protože každý si stejně bude myslet trošku, co chce. Ale budu ráda samozřejmě, pokud trošku uděláme osvětu a řekneme, jak to je. Jo, tak třeba to je nějaká zpětná vazba z trhu, já to tak beru. Jaký vidíš rozdíl mezi tím, jak vidí flipování jako ty zlé jazyky a jaká je realita? Jakoby jaký je rozdíl mezi tím, jak to... Jak to vnímají a jaká je realita, když ty to děláš, nebo my to děláme, to flipování? Že tomu nerozumí. Tam podle mě zatím jenom opravdu to, že vy nevíte, o co jde. Protože když si prostě nastudujete, o čem to je, že prostě je to jednání s lidma, o komunikaci, o tom, že vlastně on má ten člověk možnost to vykoupit od vás nebo vy od něj, protože on to taky nemusí chtít. Potom je s tím práce vlastně na tu rekonstrukci, anebo prostě vůbec tu nemovitost nějak dáte nějakou hodnotu, protože spoustu věcí je prostě schátralých a nevyužitých. Tak myslím, že ty lidi to právě vnímají špatně, protože tomu nerozumí. A spíš jenom to vnímají tak, to, co jim podáváno médií a lidma, který jsou takový spíš jako zlý a nenávistný. Senzace chtivý.
No taky samozřejmě se bych chtěl upoutat pozornost, tak... Já to svým způsobem jako chápu, že média, když něco napíšou, tak oni, je to boj o pozornost, že na tom internetu, že oni potřebují jako zaujmout, ale oni by neměli jít jako za hranu jako morálky, etiky a hlavně ne za hranu pravdy, že asi. Přesně. Jo, jako neříkat lež. Tak. OK, když jsme tady... Ať se na sebe upoutávají pozornost, jo, jako vy to s Maxidem rádi děláte samozřejmě. Jo, tak my děláme show, úspěch. My děláme show business, jako Hollywood, jako tak. Show a business. Reálně děláme business, máme prokazatelné výsledky, vedle toho děláme show, tak já jsem jako youtuber, jo, jako obyčejný. Pojďme k té etice. Co je pro tebe za hranou etiky? Do čeho bys nešla? Do čeho bych nešla? Tak určitě bych nešla do nějakého vydírání. Jakože musíte si to koupit za takovouhle cenu, anebo, teď si domyslete. Protože vždycky ty ceny, to je taky velmi důležité zmínit, je to na základě odhadu. My si to nevymýšlíme. Mm. Jakože bychom si řekli, tak, teď na tom chci udělat půl mega, tak prostě půjdu a řeknu jí, že chci prostě za milion, protože jsem si to koupila za půl mega. Ne, tam prostě první co, tak si udělá odhad, udělám si ho já. Odhad celku, že jo? Ano. Jo, může to být i znalecký posudek, prostě záleží. Udělá si ho i spoluvlastník a potom ještě dál tam vlastně jednáme o dohodě. A většinou to je i tak, že jako hodně ustoupíme prostě z ty ceny a je to i pod tržní hodnotou. Jo, ale samozřejmě vždycky základ toho je vykoupit to vlastně za dobrou cenu, ale většinou ty lidi se toho zbaví z nějakých těch důvodů, ať prostě v rodině problémy nebo že nevidí co s tím. Takže se to jakoby dá vykoupit jakoby levněji. A tím nám tam vzniká ta příležitost. Jak jsi nastavila hranice etiky, tak aby si mohla flipovat s čistým svědomím? No etiky, tak jednám s těma lidma jako slušně, jo? Tak jak vlastně celý život já žiju a jednám s lidma, tak to mám i teď. Já jako, jak jsem říkala, my podnikáme, takže jednání s lidma na nějaký příjemný úrovni je prostě pro mě jako základ. OK. A proč si myslíš, že flipování vnímá část veřejnosti negativně? Protože se v tom točí obrovský peníze a tím lidem to přijde, že to není možný. Ale ono to je možný. Je to možný. Jo. Jenom člověk musí být prostě šikovný, musí být tomu odhodlaný. Jakože mě to taky stojí samozřejmě úsilí. To není jako, že bych těch 550 tisíc vydělala za dva týdny jako takhle. Ale hlavně to bylo 550 tisíc, co se povedlo za dva týdny. Bylo v tom samozřejmě i celé, kdy prostě já jsem mladým lidem pomohla získat ten byt a oni teďka si ho zrekonstruují a mají do 1,5 milionu prostě obrovský byt bydlení u Čína. Což je perfektní, že? Určitě. A co by podle tebe pomohlo, aby ten obraz byl pozitivnější nebo byl nějaký jako náhled na to jiný trošku? Co by pomohlo? Tak jako vždycky všemu pomůže jako hledání si informací a vzdělání se samozřejmě. Protože prostě když člověk neví a nevidí toho a nerozumí tomu, tak pak může dělat nějaký úsudky anebo věřit někomu nějakému prostě zlým jazykům, který něco našeptávají. Takže samozřejmě spíš vyzjistit si o tom nějaký informace a pak něco soudit a k něčemu se vyjadřovat. Ale to je asi běh na dlouhou trať. A co říkáš na pana Petra Němce, Petra Borkovce, kteří se teď tak trošku jako pasují na tom trhu na stranu jako zachránce lidu a dělají z toho ohromnou senzaci? No tak samozřejmě mě samotné se to dotýká, když se bavíme o těchto pánech. A myslím si, že tam z jejich strany trošku jde také o to zviditelnění. Chytání se různý příležitosti pro nich. Ale myslím si, že jestliže se bavíme o tom, že nás napadají za nějaký jako nemorální nebo neetický chování, tak zrovna musím říct, že jako z jejich strany to jednání taky není úplně na úrovni. Že by se jako vyjadřovali v rámci jako slušně, obchodně. Tak oni vlastně říkají jako vyšmejdi, vyzlodi, vy prostě tak. Skoro jako vyděrači, vrazy, jako ještě chybí jako. A... Když já jednám s právníkem a on mi řekne, že budu litovat, tak nevím, jestli jako... Ty taky za hranou, no. Určitě.
Hele, rozjela se třeba nějaká vlna komentářů na internetu, na tvoji osobu? Určitě, určitě. Jako i samozřejmě jakoby příjemný, co chodí osobní zprávy. Tam opravdu jsou třeba i mladí lidi, kteří jako chtějí, jak vlastně poradit, chtějí, jak začít. Nemám kapitál, jak prostě začít. Hmm. Takže tam já se snažím jim nějak jako pomoct. Samozřejmě směruje hlavně k tomu, aby šli nejdřív cestou sebevzdělávání, ty peníze dávali do sebe, prostě ty svoje skills, jako to je prostě nejvíc. Hmm. Vašek Tomlenec, tomu určitě jako podporuji jeho názory. A samozřejmě ty špatný názory, no tak to zase je něco, co je jako docela za hranou. Co bylo třeba? Pověz nám pár. Opravdu ty sprostý. Jo, tak ať pánové vidí, co rozjeli, no. Že jako šmejdská hyena, která si zaslouží někde rozmáznout, jako za co? Za to, že jsem vydělala cca 500 000 protože jsem koupila jakoby byt zpustošený, který pán byl rád, že se toho zbavil. A já jsem ho vlastně přeprodala lidem s tou marží. Sice ano, ale oni ho koupili za necelý 1 000 000 a říkám, do 1,5 milionu po rekonstrukci budu mít krásný byt. Tak to je biznis, ale tak je to v pořádku. Je tak, no. A samozřejmě těch komentářů bylo jako víc, ale to bych asi nepublikovala. OK, já ti přeju hodně síly. Samozřejmě jsme s tebou, stojíme pevně při tobě. A ať se ti daří a ať nezabloudíš na své cestě. Děkuji moc. A my jsme tady. Děkuji. Jste určitě jako největší opora s Maximem, s Ludskou. Funguje tam prostě to know-how, ty rady, všecko úplně super. Jo. Kdykoliv se na vás obrátíme, tak prostě nám poradíte. Je to fajn. Zadáme telefonem. ještě jo. Já se snažím teda jako nebýt tak otravná, abych jako volala, jak mám udělat návrh na vklad, ale jako určitě v těch případech, kdy potřeba jako něco řešit prostě účetně, právně, tak u nás jsou dveře otevřené. Tak jo, díky. Taky děkuju.